Vítejte zpátky tady v našem studiu Mixer Live. Máme tady dnešního našeho hosta. Nedělej to, prosím tě. Já se stydím. To si pyžama. Lucie Pudilová. Luci, ahoj. Ahoj. Ty jsi zápasnice, máš za sebou starty v UFC, vlastně v nejprestižnější soutěži na celém světě. Zároveň reprezentuješ OKTAGON, dá se říct, ale do UFC se teď budeš vracet. Je to tak? Ano. A říká se, že to bývá těžší dostat se tam po druhé než na poprvé. Je to pravda? Jo. Tak to bylo. V čem je to vlastně teda těžší? No, tak vlastně, když už tě poprvé vykopnou, tak po druhé už je to těžký, jako zase tě tam vrátit. Musíš je přesvědčit znovu, že na to máš. A aby to diváci předvést. Věděli, ti úplně nezasvěcení, vykopnou tě, že třeba nedáváš rozhodčímu, nebo že se ti nedaří? Ničemu prostě. Jseš k ničemu? Jseš k ničemu, no. Byla tam nějaká nešťastná prohra asi, že? Jo, no. Nešťastná prohra, přesně. Prohry třeba nějaký. Třeba a vzpomínáš na to první, když jsi se ocitla v UFCčku a jaký to byl pocit pro tebe jako pro holku a hlavně ještě první česká zástupkyně u nás tam, jako, jak se cítila? To mi bylo 22. Ty bláho. No, úplně ještě mladá. Co bychom dělali ve 22, víš? Co byla pískoviště ještě. No, tam jsi znova teď zase. Takže... Tak to bylo neuvěřitelný, no. Jo. A s kým byl zápas první? S Linou Landsberg v Londýně. Uh-huh. A jak dopad? Zbyla se mi strašně odvážela sanitka a no a prohrála jsem vlastně. Je hrozně zvláštní, že naproti mě sedí krásná slečna a říkáš mi takové jako věci, ale potom si určitě ještě budeme jako dneska povídat. No. Je jasný, on to zmiňoval režisér, by the way, že koukal na tvůj Instagram a vůbec by neodhadl, že vlastně jsi fighterka. Jo, ale k tomu instáči se dostaneme, jak říká Vojta. Ten návrat do UFC, kdy se bude konat? Jestli už je to pevně daný. Není to oficiální, ale napovím jako, že v létě. A už mám i soupeřku. A to nemůžu říct, že vlastně. Jako řekla bych, ale nemůžu. Hey. Ale to je brzy, protože dneska je vlastně posledního května, zítra už je červen, to už je skoro léto, takže velmi brzy to bude. Mm-hmm. Je to tak? Mm-hmm. No to se máme na co těšit. No to ježišmane, budeme určitě fandit. My si teď dáme písničku a za chvilku budeme rozebírat další a další témata. Jsme zpátky, stále sledujete dnešní Mixer Live se mnou s Ondrou a naším vzácným hostem Lucí. Lucinko, prosím, kde trénuješ? Teďka trénuju v Irsku v SBG. Ano, velmi samozřejmě i pro ty, kteří vůbec nerozumí MMA, tak samozřejmě znají jméno Conor McGregor a ty máš jeho trenéra, je to tak? Ano. Setkala jsi se i s Conorem? Ještě ne. Vlastně to je taková vtipná historka. Nebo to první moc není vtipný a to druhý. My si dáme i to první. No, jistě, chceme oboje. No tak poprvé, co měl být na tréninku, tak jsem tam jakoby nešla, šla jsem na jiný trénink. Takže jsem byla úplně celá smutná. No, tak, jasně, no. Tak jsem po druhý tam šla a on tam teda taky šel, ale oni ho chytli za tu rychlou jízdu. Jak to bylo všude v médiích. Takže to bylo kvůli tobě, ta rychlá jízda. On jel na trénink s tebou, on se tak těšil, že dostal pokutu. No asi dostal pokutu. Přátelé, může za to Lucie. Přátelé. Jsme ty zavřeli. Ne, ale tak máte teda naplánované další rande, kdybyste se měli potkat? S Conorem? No. Jako tréninkové rande, myslím. No, teďka tam, co jsem tady v Česku vlastně, tak vím, že byl furt na těch tréninkách, tak já už jako nečekám, že se někdy potkáme. Nevadí, jak kdybys mohla srovnat vlastně trénink v Čechách a trénink v Irsku? Jak moc velký rozdíl to je? Tak v Irsku mám víc sparring partnerů. Jo, těžší? Jakoby holek. Uh-huh. A tady moc není. Tady se sekáš klukama, nebo jak to máte? Taky tam se sekám s klukama, no, to je lepší. No, vlastně tam mám v Irsku i jednu sparring partnerku, a jako která byla dobrá, ale ta už teď se mnou nechce chodit, že jsem jí nějak kopla, že jsem jí vypla, předtím jsem jí nějak zlomila, tadyhle. Já jenom chci, vážení diváci, tady musím říct, že my jsme se před chvilkou s Lucí fotili a bylo to ze srandy, ale mě tak bolí hrtan, se s nás chytla, tak normálně já tu holku chápu. Oba dva nás chytila do kravat. No, tady je ta Ano, já nehraju ani procentem. Ale to bylo nic. To bylo nic, jo? To nebylo nic. Ježišmarja. No každopádně, setkáváš se často s tím, že ti nechtějí dávat třeba soupeře i kvůli tomu, že jsi třeba moc drsná nebo tak? Lámeš lidem končetiny. Ne, tak to zase se mnou chtějí všichni. Zase... Jo? To chápu. No. Ne, tak nechtějí vlastně. Nebo kdy se to v tobě jako probudilo, takový ten zápal pro ty MMA sporty a pro ty bojový celkově? To je zase takový trošku vtipný. No, já jsem vlastně tancovala. Mm-hmm. A měla jsem tam takovou holku, co mi vždycky jakoby převrala toho tanečního partnera. Jsi se sekala, že jo?
ne. Ne. A pak už říkám, já jsem vždycky jela na dovolenou a vždycky mi to během toho léta vyfouklo, ne? Aha. Tak už jsem pak neměla s kým tancovat, tak si říkám, tak půjdu na nějaký bojový sport, zkusila jsem a to bylo lepší. To už vlastně tam jedu sama na sebe, tam no nepotřebuju jasně k tomu nikomu. Takže a vrátila jsi to někdy aspoň, když jste se potkali potom? A tak já jsem ráda, že jsem nezůstala u tančení. Aha. Takže mě to stejně moc nešlo. Tak tohle ti jde samozřejmě hrozně moc, to víme. Ne, ale ty tréninky vypadají velmi zajímavě. Jak často trénuješ? Je to jednou denně nebo třeba i častěji? Tak třikrát. Třikrát denně? Denně. Dobře, já jsem nedávno tady v tom pořadu teď říkal, že jsem byl dneska běhat a trvalo mi jenom hodinu se přemluvit k tomu opravdu jít běhat, takže je to pro tebe jednoduchý na ten trénink jít, nebo už to máš jako rutinu, nebo se ti třeba i někdy jako nechce? No. Ale nechce se ti třikrát denně, jako by to jako prostě moc. A víš co? Jo, no. Tak jako nechce se mi kolikrát, no. Jako někdy jo, někdy ne, když jsem už unavená, že už sotva chodím, tak říkám, oh, jo, ale říkám si musím. A tak to jsou asi rozdílné tréninky, ne? Že jednou denně asi nějaký silovej, pak nějaký kardio, nebo pak tady technika? Já nebo... nebudu říkat, víš co, aby se neinspirovali tady nikdo. Právně. Já už jsem se třeba začal jako říkat, aha, tak, takže já ji chápu, že to nechci říkat. Každopádně těch témat, co ještě probereme, je spousta. Lucie Pudilová je naším hostem v dnešním Mixeru Live. My projíždíme taky tvůj Instagram. Tohle je fotka, která je všeříkající, takhle bychom s Vojtou dopadnout fakt nechtěli. Tohle teda je tvoje pondělní ráno, ne? Tak nějak. Taková snídaně tvoje běžná, že? Ty říkáš, že ťukec jenom. A to jenom jen tak, jakože, že to nic, jenom tak jakože... Naaranžovaný nic, no. Trošku, já že? Já jsem naaranžovaný. Ne, takový, že si jenom tak... Ale co nás tady zaujalo, my jsme na to koukali během písničky a ty říkáš, že tenhle komentář od Daniely Heismanové je vlastně od tvojí babičky, to je tvoje babička. Ano. Tvoje babička má Instagram? Kolik má let? Tak 72. No a co říká tvoje babička na to, že vlastně tak jako umí se řezat vlastně koukoliv? Babička je ráda. Je ráda, nemusí že se o mě bát. No já tyhle je pravda. Já když s tou chodil, tak vlastně se nemusím nikdy bát ničeho, jako víš? Že já furt se snažím chránit, přitom vím, že bych dostal strašně. Když se cokoliv stalo, tak. Cokoliv. A s tebou bych věděl, že vlastně to je v pohodě. Ty máš kluka, nebo jak to máš vlastně teď v soukromí? To je moje věc, neřeknu. Ne. No, no tak jo, ale podle mě třeba je někdo, koho chráníš. A je to dobře. Chráníš. Tak teď se pojďme ale posunout na Instagram televize Očko, protože tady běží soutěž. Máme tady soutěž o pay-per-view lístky na Octagon Underground s Luckou. Ty tam budeš, že jo? 33. Octagon 33. No. No. K tomu se dostaneme. Počkej, jdeme na soutěžní otázku. Otázka zní, napište, nebo respektive otázka zní, jaký je nejoblíbenější úder Lucie. Ano. Jestli jako třeba lokítek, pěsťovka, nebo kopačka. Ano. Umíš nějaký ty názvy jako na zemi, jako ground and pound. Punch. Přední direkt, zadní direkt. No, kdyby ti nenapíšu. Každopádně samozřejmě otázku už známe, zde můžete odpovídat a my budeme v rámci našeho Mixer Live tak trochu napovídat i lidem, občas. Určitě, zmíníme to tady. No a pojďme teda k tomu Octagonu. Pořád si součástí Octagonu. Co tě čeká teda v nejbližší době? Jakoby teď se Octagonu, víš? Octagonu, no. No. Děkuju, tak teď mě čeká. Tak se možná kouknu na to 33, když mě pozvou. No. To je super. A to je super. I ty komentáři, víš, že lidi jako celkově ti to hrozně přejou, ne? Třeba babička ti to přeje. To je krásně. A jak se ti vlastně spolupracovalo s Ondrou Novotným a s Paulem a tady s tím týmem? Já, to bylo... Já jsem se s Ondrou poznal a je to takový človíček, na mě působil jako samozřejmě velmi úspěšný, ale tak jako nevím, jestli bych si dokázal s ním jako zajít na pivo. Je to takový jako svéraz. Jak to máš ty? Jak na to působí? Tak on jak na koho? Na mě je třeba hodně hodnej. Byl na tebe hodně hodnej. Na mě je fakt hodnej. Jo. Na tebe nebyl hodnej? Je možná i tím, že nejsem fighter, že? Ne. Možná to tím je. Těžko no, říct, no. Uvidíme. We are back! Yes! Pro ty, kteří nemluví německy, jsme zpátky. Já. Rychlé otázky. Velmi zákazná záležitost. Ty jako človíček, který je zvyklý na to reagovat rychle, velmi drsně. Ano, nech toho. Hodná buď. Tak my ti budeme číst otázky s Ondříčkem a ty musíš hodně rychle odpovědět. Když se to naštve, může za to rejže. Ukážem ti opak. Jo, my jsme to nepřipravovali, jo, ty otázky. No, a když nebudu chtít odpovědět? Tak řekneš nevím. Ne, ty, ne. Jako všichni ostatní musí, ale ty nemusíš samozřejmě, protože... Přesně.
umíš ty věci, které víme, že umíš. Zkrátka, tvým úkolem je odpovědět co nejrychleji. Co tě napadne jako první, tak říkáš. Začneš, Ondro. Jo? OK, první otázka. Začínáme. Oblíbená škrtící technika. Čok. OK. Nejlepší způsob relaxace. Ležet. Pustý. Oblíbená muzika při tréninku. Kalin. Mm-hmm. Proti jaký zahraniční hvězdě by si chtěla jednou nastoupit? Nunes. Kdo z Česka je pro tebe super bojovník? Já. Nejméně oblíbený cvičení na tréninku? Běhání. Kdo z tvých protivníků tě štval nejvíc? Všichni. Nejoblíbenější KO? Jakýkoliv KO, všechny. Oblíbený jídlo tvoje? Špagety. S jakou celebritou si šla na rande nebo by si chtěla? Nevím, dál. Dobře. Film, u kterého si brečela? Titanic, dál. Jak by ses popsala třemi slovy? Rychlá, nevím. Nevím, dobře, nevím. Dobře, pojď. Stal se ti nějaký trapas před anebo při zápase? Pořád nějaký trapas. Radši vysocí kluci nebo kluci s dredama? A na tuhle otázku si budete muset počkat, díky, ale neodcházejte. Mixer Live, za chvíli jsme zpátky, přátelé. Divákům televize Očko ještě dlužíme odpověď na tu poslední rychlou otázku, takže vysocí kluci nebo kluci s dredama? To už byla ta ale minuta. No, odpověď. No, ale odpověď, odpověď nepřišla, no. Tak já nevím. No, řekni, jak to cítíš? Úplně, kdybyste potkala vysokýho nebo dredatýho, kterýho bys jsi vybrala? Tak já teď cítím trošku tlak, jakože od vás. Ne, to nevím, ne. Z čeho, nebo? Proč? No, nech to nebázni. Já už se vás taky trošku takhle bojím, aby se to třeba... Nás, ježíš, tak... o nás to vůbec hlavně není, tady jde o tebe, jenom kdyby jsi potkala... Ani jeden drdatý, ani jeden vysoký. Tyhle dva kluky, který by prostě zabodoval. Tak na tom asi nezáleží, ne, jak člověk vypadá. Dobře, tak který a proč ten drdatý? Co? Ne, no, nic, necháme to být. Tvý, takhle, máš nějaký typ kluku, prozradíš nám, co, který se ti líbí, třeba, nevím. Blondiáci, no, nebo? Spíš hodnej, chytrý, jakoby spíš něco takového. Pozor, Vojto, no, dobrý to by šlo. No tak teda, abych právě tak nějak pomalu šel. Co nám to tady visí, Ondro? Visí nám tady Octagon 33, který poprvé otřese Německem, nastolí novou éru Octagonu a právě na tuto akci rozdáváme dva lístky per view. Můžete je vyhrát na našem Instagramu v této soutěži, u této fotky. Ptáme se, jaký je nejoblíbenější úder naší Lucky. Lucie, krom tebe vlastně, tím trošku napovím tomu nejoblíbenějšímu úderu. Krom tebe je v UFC taky Jiří Procházka, který očeká vlastně titulový zápas a on zná Širku nějaký osobně. No, známe se určitě. Co na něj říkáš? Dobrý. Takový specifický samuraj, viď? Jo, a ten právě dokázal 24 hodin v kuse dělat přední, zadní. Ne, ne. Což mi přijde neuvěřit. Fakt, no, jasně. Teď jsem viděl nádherný dokument o něm. 24 hodin stál na skále, Semagor, a takhle dělal přední, zadní, nebo ne takhle, ale tak, jak se to má dělat. A chtěl jsem se tě zeptat, jak dlouho by si byla schopná dělat přední, zadní? Jako v zápase to dělám, jako by furt. Nejela to na čas nikdy, jako Jirka? Na jako 24 hodin bych určitě nedala, no. Takovej prostě Jiřík je. Každopádně, pojďme možná divákům prozradit teda tvůj nejoblíbenější úder. Tak pojďme zatím říct takhle, je to úder horní části nebo spodní části těla? Horní část. Horní. Tak. Výborně, tak to je nápověda, přátelé, vaše tipy pište na náš Instagram OčkoTV a možná za chvilku řekneme přímo tu správnou odpověď a snad se dostaneme i v míru do další části našeho pořadu. Tak, tohle je nápověda. Jsme zpátky v našem velkém hlavním studiu, kde je náš host Lucie Pudilová, zápasnice, která se vrací do UFC. Připomínáme ale ještě Octagon 33, máme tady dva lístky pay-per-view, soutěžíme o ně na Instagramu televize Očko. Otázka zní, jaký je nejoblíbenější úder Lucie. Už to můžeme prozradit? Jo, správná odpověď je... Luci? Přední, zadní. To je všechno. Tak. Bože, ale to byla bez znakové řeči. Ano, my jsme zvucí napojení. Já jsem totiž nevěděla, co jsme řekli, tak jsem to radši ukázala. Ale pozor, je zde třeba Verunka 578 napsala kombíčko přední a zadní. No. To je ono. Aha. No, Sváťa píše úder pěstí, to nevím, jestli můžeme počítat. To si vyhodnotíme. Je to dost obecná odpověď. Co ale pojďme na ten Octagon, 33, bude to v Německu. Máme tam i české zástupce. Nejvýš z těch českých je vidět Carlos Terminátor Vémola. Proti Pastrňákovi, ten teď vlastně mistrovství, že? Třetí super, třetí místo a rovnou takhle.
s Vémolou. Rovnou se jde mlátit, to je šikovný chlapec. Co vlastně říkáš na Vémolu a Marpa? Viděla jsi zápas? Ano, viděla. A co na to říkáš jako profi? Myslím si, že je úplně dobrá taktika. Od něj, od Vémoly? No. No jasně. A co říkáš na rozhodnutí rozhodčí? No tak to bylo jakože, taky to už řekla, tak dobrý jako, nebylo. Že jo, jako, no. Proč? Taky jsi to nepochopila? No já jsem nadávala, říkám, tak jakože to vzali jemu, víš co, že kdyby si to dobouchal ten Vémola, tak by to měl, že ty lidi by nemohli nic říct, ale takhle vlastně ty lidi nadávali na rozhodčího, ne na něj. Takže je, tak? Je docela chudák, no. No. A byla jsi přímo v O2 aréně koukat? Ne, koukala jsem z domova. Kecej, zaplatila si pay per view a koukala takhle. O kterých soutěžíme. Ano, právě. Je to krásný můstek. Dobře, ale pojďme ještě k tomu UFCčku. Ty jsi tam byla teda ve 22 letech poprvý. Ano. Kolik zápasů jsi v UFC doteď jakoby měla? V té první etapě? Sedm. Sedm? No. A výhry, prohry, jak to máme? Nekomentovala. No tak, to je zajímavý, protože to je zajímavý. No právě, že to moc není dobrý, no, tak... Tak kolik, řekni. Tak něco jsem vyhrál. Jo, a nikdy jsi prohrála prostě. No a spíš jsem prohrála. Bych to uzavřel. A s tím, že se teď vracíš a máš v hlavě to získat titul, nebo si to tam jdeš popinkat? Mám v hlavě nejdřív se dostat do top 15, tak letos abych to stihla a potom desítečka. A potom pětičička. No, trojka. Titulíčíček, ne? No, tak to se těšíme. A on se blíží event, který bude v Paříži, ve Francii. Mm-hmm. Už máš koupené letenky do Paříže? Nemám. Ne, takže tam se ještě neukážeš. Tam nebudu. Tam ještě ne. Ale pravděpodobně na nějakém dalším už tě můžeme čekat. Ty to chceš ze mě vytáhnout. No, on je dobrý v tom. Letahač, takzvaný. Ždímač. Já tě nechám, ale on ždíme. Takže jo, jo. Výborně. Tak welcome back, Lucie Pudilová, těšíme se moc. Co to obnáší, nebo jak... Moc náročnější je to, když se vracíš do UFC, ohledně třeba tréninku, nebo i obecně, kolik lidí si musela přibrat? Jo, nějaký další trenéry, manažery a tak dál? No, snažím se to, aby to bylo co nejlepší, takže teďka chci to změnit, přípravu, i když mám dost dobrou přípravu. Mm-hmm. Trénuju jakoby s borcema kvalitníma, co mi mají jakoby co naučit, ale chci to jakoby dát do vyššího levelu, aby... jsme šli do té desítečky a tak. A spárovala jsi někdy v Čechách s nějakýma těma známýma jménama, jako je, já nevím, Vémola, Kincel, Procházka, někdo z takovýchhle těch kluků známej? Tak spíš jsem jenom na ně koukala, oni se mnou jakoby nechtějí nějak asi. No jasně, no. Se mnou nechtějí mít nic společného. Oni se bojí totiž, hele, tady, že by prohráli. No, tohle je neskutečný, tady ty tréninky, ty tréninky jsou celkově... Tady bylo dost špatně, to bylo před zápasem. To je strašně náročný, ne? No, to schazování, nic moc. V bundě, ty krá... Kolik jsi musela schodit? Tak 5, já tolik nás neschazuju. Typa. Ale i to bolí. No Carlos teďka schazoval snad... Ranec. No, Carlos málem schodil celýho mě. Mi přijde. Jo, váhově. Takhle. Kolik máš, pade? Pade skoro. Ale schodil asi 20, ne? Úplně nesmysl. To je šílenost, to je až jako trošku hazard se zdravím, ne? Mám pocit. Já nevím, ale on asi ví jak na to. No. Ale zase ho i v tom obdivu, že zvládne. Jakoby to, že to zvládne prostě a že ví, jak to... Jako a do toho má doma zoo, že? Takže no. Klobouk dolů. Jsme zpátky, přátelé, Mixer Live, já, Ondřík a náš velmi speciální host Lucie. Užíváš si to? Tady? Jo. Je to úplně super. Je to pohoda. Mm-hmm. Teď jsme se bavili o tom, že když máš rozhovory před zápasem, tak býváš nervózní, ale teďka třeba nejsi nervózní. No jsem asi... strašně nervózní. Ne. Ale já taky vlastně trochu, jsi furt trošku nervózní před těma kamerama, ale není to tak hrozný, jako asi tam, ne? Tak teď už je to dobrý, to je jak v té kleci, že vlastně když už tam člověk je, tak už je to dobrý, ale když člověk jde, tak jako by takhle se ti zvedne úplně tepovka. To já mám někdy pocit, když tam nastupujete. Jako já si říkám, ty ve, teď si to rozmyslí, určitě, jako na 100% bych si řekl, tak to já vlastně nechci a šel bych do šatny a zpátky na bus domů, jako. Nestalo se ti někdy, že jsi měla třeba pochyby nebo strach? To jsem dělala posledně, já jsem šla na zápas, dlouho jsme čekali, furt se něco dělo a já říkám, já už jdu. A čo, normálně se ptal tým, jako ten můj hlavní trenér se ptal tý sparring partnerky, to je normální? A ono, jo. Jakože jsem fakt nervózní, já už jsem normálně šla pryč. No jasně, no jasně. A pomáhá třeba hudba proti té nervozitě, protože pravděpodobně, když nastupuješ, tak něco hraje. Mm-hmm. Já jsem se uklidňovala právě hudbou, no. Aha, tak pojďme k hudbě. Co ráda poslouchá Lucka Pudilová? Všechno možný, právě úplně všechen mix, jakoby od něžnosti až přes hip-hop, aha. Pop, všechno. A i třeba kytarovky tvrdý? To všechno. No prosím. Všechno. No všechno, ano. Dobře, Lucko, a co bys, kdybys měla tu možnost nám prozradit o UFCčku nějaký trošku zákulisí, třeba co se týče těch rozhovorů. Máš dobrou ájnu? Jo, super. Jo?
No, tak jakože, když se bavím s nima, jakoby, tak se bavím. Ale když bych teď s váma měla mluvit anglicky, tak já bych, jakoby, to bych nechtěla se s váma nebo bavit anglicky. To je dobrý, že nás to napadne. Jakože neřekl bych si, že bych ty začnem. Takže máš povinnost tam chodit na ty rozhovory, může říct, ale já nechci. Tak jako půjdeš, že jo, to ti udělá PR-ko. PR-ko, no. No jasně, no. A po zápase, nevím, jestli po zápase se to děje taky? Chtějí taky po tobě vyjádření hned a tak? No něco tam musíš jakoby říct, jakoby třeba oni se tě zeptají, co ten zápas, jako byl, co si o tom myslíš a ty něco plácneš. No jasně, no jasně. No a co koníčky? Ty jsi teda zmiňovala, že máš trénink 3x denně. Je mi jasný, že toho času na další aktivity úplně moc není, ale přece jenom, když třeba večer máš volno, tak co děláš? Tak když večer mám volno, když nepřijdu třeba v 10 tréninků, nemusím si vařit a pak už jít spát. Jasně. Což je skoro furt. Tak třeba se jdu projít po městě, nebo tak nějak, no. Takže procházky. A jaký je tvůj jídelníček vlastně, aby ses tak jak udržela v kondici, nebo máš nějaký speciální? Nebo kolena, prostě žebra, cokoliv? Já mám jakoby ráda zdravé jídlo, tak jim dost zdravě, ale nepotřebuji jíst zdravě, tak vlastně jim cokoliv, tak no nemám nějak, že bych musela mít jídelníček. Já jsem na tom z váhu dost dobře, že nepotřebuji moc schazovat, tak se nemusím omezovat. Měla jsem vlastně období, že jsem chodila nižší váhu a to jsem se musela furt omezovat a to třeba bylo jakoby půl roku v dietě, tak to nebylo moc dobrý. Tak... To se nedovedu představit půl roku. No, nedej bože přes Vánoce, nedej třeba bože ještě. Den. Bože. No ale pojďme se podívat na Instagram, kde jsi taky relativně aktivní. Jak moc hrotíš Instagram? Dáváš pravidelně fotky? A nebo jak to přijde? Ty víme i odvážní fotky, což samozřejmě od fajterky. To je překvapující, zasloužené volno. Tak je trávíš volno? Spíš volno, tak trávím, já nevím. Já moc volno nemám. Nemáš volno, jasně. A když vznikají takové fotografie, kdo je fotí? Tak tohle fotila kamarádka. Kamarádka. Ty tam pořád míříš, že? No hrozně, tohle taky fotila kamarádka. Asi ne. A tady máme samozřejmě Selven. No. Jaký máš názor na Vemul? Baví tě? Jo, je super. Jo? Je jako lidský, je to dobrý chlap? Jo. No, tady ten popis je jasný, první Čech a první Češka. No právě, UFC. No. A dával ti třeba nějaký rady do zápasu v UFCčku? Nedával, ale mohl by začít. Ocenila bys to, jo? Ocenila jo? Bych, no. OK, OK. No a ještě se teda vrátím k té otázce, jak moc hrotíš Instagram? A tady se něco stalo tady, ty paní? Koukej ve prostředí. No, malý bebínko. To tam říkali, v tomhle zápase říkali, že jsem jenom stínovala, že jsem vlastně pořádně neboxovala. To chápu, to je evidentní. Chudá holka, ta je úplně vystínovaná z tebe. Pane bože. No, takže občas tam něco dáš na ten Instagram? No, jakoby spíš, když jsou zápasy, no. Ale teď už chci začít víc, ať jsem v kontaktu s fanouškama, lidma, co podporují mě. No tak teď máš možnost, protože teď je výběr muziky u nás na očku na tobě. Co bys si tak chtěla nechat tady zahrát? Tak já bych dala takovou písničku. Co... Můžeš předvést to, co jsi předváděla mimo kamery? Že bys nám ji předspívala a my poznáme, co to je. Já nevím. Zkus, dej to kousek. Počkáme, neboj. Tohle je historický, okamžik, tohle je fighterka z UFC a jde zpívat Bena Kristová, přátelé. Ale jak? Kluci. Tak jakože fakt, jo. No jasně. Já to nedám. Dáš, pojď, my ti věříme, režie říká, ta to dá. A oni jo. Dámy a pánové, já to poznám. Neuvěřitelný, tak pojďme na to. Ale oni, já jo. A teď si řekneme, kdo vyhrál. Já ne, ale ty jo. A jo. Já jo. Ví jo. Ano, jdeme na Instagram, televize Očko. Soutěžíme o pay-per-view na Octagon MMA Underground 33. Správná odpověď tvého oblíbeného úderu je přední zadní. No. Správně odpověděla a ty si vybrala Lilu Miku. Gratulujeme. Můžeme, Ondro, tě poprosit třeba, že by si stop, tak dá ruce a Lucka by nám ukázala. Počkej, a Verunka 578, gratulujeme. A my chceme názornou ukázku teďka přední zadní. Pojď. Ne, Lucie. Ty jsi vyšší, vole, já tam nejdu, dělej. Ale ne, na Lucka, nás. Jo, ty budeš také držet, také ruce. Jo, já můžu takhle držet ruce, jo. Jako lapy, tak, lapy. Tak přátelé, teď se nemusím zvedat. Ty se nebudeš ani zvedat, jo? Au, to bolelo. Takhle. Ještě jednou. Dej velkou. Ale ne, počkej, fakt dej. Vždycky ví, že má v zbraně a ona je nerada používá. Já se to nemůžu hejbat ani.
Hezky, hezky, dobrý, ale dobrý. To nemám k tomu outfit, víš co. Nebudu teďka a proč dva dny umývat ruce teď. Tak tohle to není prostě na boxování. Ale je to škoda. Každopádně pojďme zopáknout to nejdůležitější, protože tohle je poslední vstup. Plus. Mm-hmm. My jsme velmi rádi, že reprezentuješ Českou republiku v UFCčku. Ještě jednou velká gratulace. Držíme palce, aby se to tam všechno podařilo. Očekáváme titul, teda. Postupně, 15, 10, 5, pak titul. Samozřejmě, lidi tě můžou najít na Instagramu. Je nějaká možnost tě vidět naživo? Můžou tě lidi někde potkat třeba? Nějaký tak. Akci? Tak to nevím, teďka asi ne. Teďka ne? Tady mě můžete potkat. Teď a tady. Teďka přetočkám rychle. Tak jo, tak rychle, přátel. Teď a tady, Uca Pudilová. OK, takže držíme palce a snad to dobře dopadne. Díky, já že jsi přišla. Já ti dám taky ještě tu bombu. Nekecej. Ne, ale tím to ukončíme. Díky, já ti dám takovou bombu. Nikam neodcházejte. A Luci, pojď. Onda, co má dělat Ondra? Stoupni si, nebo seď, mám nebo co? Stoupnout nebo sedět? Tak, ty král. Tak jo, dáme a pánu. Lucka Pudilová, pojď mi. A chceš taky? Pojď, já si. Pojď taky. Já nechci. Taky ti dám. Je to dobrý, ale já nechci. Dej mu! Dejmo! Tyve, tohle je UFC zápasy, tyve, tak to dobrý, se nebumejte. Dobrý to bylo. Díky. Dobrý. Díky moc, díky za návštěvu, to je kůžasný. To je fakt lidská. No nic, přátelé, vy kam nechoďte, vy už ještě uvidíte nás a to si myslím, že je o co stát. Sledujete Mixed Live, Luci, krása.